ta Vladislavova, Divišova, Zábranova a vzpomínky Josefa Hiršela, Bohumily Gregorové. Já jsem právě o tom přemýšlel, v čem teda je ta jedinečnost Divišova. Já si myslím, že to je v tom, že to je prostě naprosto upřímný a že se tam prostě vůbec nic nezakrývá. Jo. Že se tam nezakrývá vůbec nic, a to ani vlastní slabosti, vlastní blbosti. Prostě, že to Ivan Diviš pálil všechno do toho světa tak, jak to opravdu cítil, a v tom si myslím, že byl skoro možná jediný v té naší literatuře. Jo. A proto jsou tam i mnohdy i věci, které jako jsou, tady se nás dotýkají až jako by nějakou svou jako přehnaností nebo i trapností, a to si myslím, že k tomu patří. Jo. Já si myslím, že tam v těch dopisech třeba konkrétně tady je spousta pasáží o velmi podstatných věcech, o různých ideálech a o různých hodnotách, o poezii a podobně, to se tam všechno dočtete, a současně podobně stejně velký prostor je tam věnovaný hemeroidům. A já si myslím, že to je, no ne, ale jako s těma hemeroidama, kdo je kdy zažil, tak skutečně žil, jo, tak, a ono to má ten význam pro ten lidský život. Jo. A to je právě to, co se mi strašně líbí na Ivanu Divišovi, že prostě ty hemeroidy nezakrývá a úplně neznámým lidem je schopen o nich napsat i vyprávět. Tím nemyslím, že tady jsou adresáti byli pro něj neznámí, ale myslím si, že tak to prostě bylo. On skutečně byl otevřený naprosto, a to je, myslím, jedna z hodnot té teorie spolehlivosti. A tohle vědomí toho, že ty dopisy jsou cenné, jsme měli už vlastně tehdy, když jsme dostali několik jeho dopisů, ale byl to teprve Zdeněk Potužil, koho napadlo vlastně z nich udělat knížku, a šel za tím. Ono to není úplně jednoduchý z adresátu ty dopisy dostat, protože mnohdy to nechtějí dát z ruky, mnohdy už ty dopisy nemůžou najít, mají je někde ve sklepě nebo na půdě, nebo v tom mají nepořádek. Já sám některé dopisy jsem taky nenašel. Jo, prostě člověk